Takže ahoj a vítejte už našeho 9. dílu ze hry Long Dark. A my budeme teda svítně pokračovat. Takže my dáme načíst, no a budeme pokračovat. Minule jsme tedy skončili na tom statkářově statku, který jsme už teda prohledali úplně jak píča naskrz. A teď bychom se měli vydat někam jinam a podívat se někam jinam, jak to tam někde jinde bude vypadat. To mě zajímalo, protože teď bychom se tam měli vydat ven. Rovinku bude zima jak ta píča. Já nevím, jak jsme tam teďka teda z výbavu a s těma všema našema statistikama a tím vším. Dnes nepříjemného, hnusného čeká v divočině. Žízeň, máme kritickou. Ale právě máme kritickou žízeň, což je teda úplně kritický na hovno. Ale nám to nevadí, jelikož mi má dostatek pití, takže my se to můžeme pít a si úplně opijeme na sračku. Takže jako to není žádný problém, tady se to trošku dá dlouho, ještě dáme pomarančovou limonádu. Což je sladký, pelivý nápoj, pelivý kukuričného, blablabla, kukuričných sraček. Tak, my jsme venku, je nám zima jako piča, koukne ještě na tu výbavu, oblečení, no jsme na tom asi dobře, možná. Možná jsme na tom dobře, možná i ne. Nicméně, my tady jdeme pokračovat. Tak. Nicméně mě nenapadá kudy teď jít, ale asi to udělám tak. Tam je ten most, který jsme se sem dostali. Takže já bych asi zkusil na ten skrývený medvěd. Ne, dáme pravdu, já tam nejdu, tam je medvěd. Medvěd rovná se smrt. Jelikož smrt se to bude rovnat. Proč? Protože nemáme žádnou zbraň. Mně se zdá, že zbraň střela je v téhle hře vzácnost. Je v téhle hře asi naprostá vzácnost, protože my se to ještě nenašli nikdy pořádnou žádnou střelnou zbraň. No, což je smutné. Ale nedá se nic dělat, prostě jsme ještě nenašli. Tady máme zase králíky, kteří nám tady před náma utíkají, no a my se teda vrháme cestou, necestou, směr, tady do piči. Tam vidím nějaký stožár nahoře, odvodní elektrárny, která vás zajímá, vlastně už také daleko. Takže nic jiného než divočina nám tady nezbývá. Bude to zajímavé a bude to hodně těžké přežít. Máme kolik? 79% zdraví, což je OK. Ale co není OK, je to, že nemáme střelnou zbraň. To je pořád ta největší naše mezera, co v téhle hře pořád ještě nemáme. A to je ta střelná zbraň. Jelikož střelnou zbraň prostě potřebujeme jako sůl, to víme. To, o tom jsme plně, ale plně přesvědčeni. No ale co se bude dít, co se nebude dít, to ještě bude dohra. Nicméně tam vidím konečně zase něco boudu nějak, nebo nějakou píčovinu. Nevím, co to je, ale rozhodně se tam podívám. Tady to vypadá, kdyby byla nějaká ohrada. A tam je další budka. To je zase kremelec nebo něco takového. Nicméně já se první teda podívám semka. Já jenom čekám, až tady vyběhne nějaká ze čokla nebo medvěd a čokla nás pokouše na píču a medvěd nás rozežere na mrtku a budeme zase zdechlí. A potom už bych to ukončil, protože potom už bych neměl nervy začínat od začátku. Teď už jsem docela zehranej. Už máme nějakou pěknou výbavu, ale nemáme tu střelnou zbraň. Ta střelná zbraň to je něco, co jako pořád postrádáme a nemáme. Tak, tu zase máme zdechlinu akorát, roztrhaná mršťla, mrzlá na sračku, že z toho asi bude asi velký hovno, se bojím. Uvidíme. No je zase jak více jak z 50% mrzlá ta mrtka, takže zase nic. Zase smůla, dámy a pánové. Takže teď nám nezbývá nic, že se zase vyrát na nějakou jinou část. Tady vidíme nějaký něco, co někam vede. No ale nevím, kam to vede. To je právě to omezení, že nevím, kam to vede, což mě docela sere. Tak. A já budu svižně pokračovat. Kemelec vidím tady. Takže to je super. Krmelce se teda nezbavíme ještě. Nýbrž ho vidím kousek od sebe. Tam vidím zase nějakou srnu nebo něco. To je hrůzné prostředí tady. Už člověk neví co má mluvit. O čem bych měl teďka mluvit? To je otázka. Prostě toto. Tak. Docházíme ke krmelci. Neznámému. Zajímavému. A uvidíme, co v něm bude. Zase piču. Zase v něm bude vypadná piča, no, už to vidím. Tyhle, tady je to zdecho. Nevím, jestli je živej nebo není. Ale je mrtvej. Ale nechal tu umělou hmotnou stránku. O, ten ještě není tak dávno mrtvej. Obyčejně navaděná čepica, co jako mám hodně. Máme čapku, ale to ještě je horší, ne? Nebo není? Co? Jo, krneme na to.
Hned na to koukneme, máme tady obyčejno, tady to je 87%, takže tohle můžeme zahodit. Ta má 0, plus 0,9, ta má plus 0,5 bonus řadivosti a bonus oblečení vůči větru plus 0 a to máme plus 0,5. Takže co je lepší? Já nevím, to vypadá, to je prostě těžké. Jednoduchá pletená vaněná čepice. Pletená vaněná čepice, kanadský styl. Já nevím, asi necháme tu, můžeme se tím nechat v obě. Nicméně my tu máme tu cyprinu, která tady chcipla chudák. Obyčejný zimní kabát, vlastně tady něco pípe, ty vole, jako vždycky. Je prostě tak vždycky, když tady něco začne pípat, já nevím, co to je. A vždycky mi to začne při tom, když něco hrají. Tak, co jsme našli, dámy a pánové? My jsme našli flišový svetr. No, plno píčovin. Ale jako, co s nimi, že jo? Co s nimi? Já nevím, mi to ani neukazuje, teda jako, k čemu to je, jako, nebo jestli mi to vůbec ničemu je. Jako nevím, jako, jaký to bude pro nás mít smysl. No ale my ten smysl teďka hned zjistíme. Tak, máme tu obyčejný zimní kabát. Plus 2,6. Plus 1,7. Péřová bonus ředivosti. 1,7, 2,6, 1,7, 1,7, 2,6 plus 1,7, 2,8, obléct. Tak, pane Brahim, my tu máme něco lepšího teď možná, takže uvidíme, jestli nám bude líp nebo ne. Chlad je zase jako píča a máme 65 zdraví, což je taky na hovno. No OK, všechno na hovno. My se tady můžeme z tohohle krmelce, odebrat a vydat se někam dál. Někam dál do neznáma. To naše velké neznámo už je tak velké, že už nevím kudy kam. Musím říct, že teda ta mapa je o dost větší, než jsem počítal. Ale o to více tu nástrah, ale jak je velká, tak je málo střelných zbraní. My už zase myslím, jaké náboje ale máme, pokud si dobře pane nepletu. My už tady máme 6x náboj do pušky, což je tak nádherně pěkné. A já jsem z toho tak zklamán, protože nemáme pořád tu pušku. Už máme 6 nábojů, my bychom si mohli z pušky 6 piče vystřelit, kdyby pro nás zběžel medvěd, nebo kdyby pro nás zběžel vlk, nebo pes, nebo co to tam bylo. A pořád nic, pořád prostě nic. My si pořád nemůžeme s tím nic nadělat. A můžeme tu jako kreténi pořád akorát chodit. A nic k tomu ještě z toho nemít, to je to. To je ta obrovská nepříjemnost, dámy a pánové, nic z toho nemít. Tak já půjdu tudy asi, že teď tady obcházíme vlastně do kolečka tak různě ten statek. Ale pořád se tu hrozně bojím, protože někde tady zase blízko možná může být na nás číhat medvěd. No ten medvěd je tak nepříjemný, že prostě ne. Ale co je tady tohle hnědý? To je jako hrouda hoven nebo čeho? Nebo jenom kus nějaké posrané skály. Nebo něčeho. Aha, to jsou kořeny stromu, dámy a pánové, to jsou kořeny stromu. Takže to není nic zajímavého teď pro nás aktuálně. Tak. A já se vydám asi semka, nebo nahlídnu někam tady. Nahoře nad námi se zase tyčí. Na námi nahoře se tyčí zase ten stožár. A to nám je hovno. To nám je prostě naprosto hovno ten stožár. Tak. Kudy teď? Nikde nikdo. Všude se máme aj ticho. A z toho nic nemáme. Z toho prostě absolutně nic nemáme. Což je naprosto nepříjemné a z čeho jsem naprosto zklamán a naprosto zmaté. A kurva, teď tu máme ještě něco víc na píču a to je ten čokl tamhle. Já radši půjdu jakože tudy, třeba nás nedožene. A to mi jenom tu třeba. Tohle je nepříjemné, tohle je hodně nepříjemné. Já nevím kudy kurva. Já se obolím jako čertotiš a do píči. A teď se mám plné právo bát. Protože on si po nás rozběh kurva. Kurva! Útok, útok, pičo, útok, le, útok, útok! Kurva, dámy a pánové, je to tu. To, čeho jsem se nechtěl očkat, je ta smrt. Právě ta smrt. My jsme žili celý jeden den až 6 hodin, ale to nám bohužel nepomohlo. Z čeho jsem prostě naprosto nasrál. A já kouknu ještě, jestli se nám už třeba konečně nemohlo odemknout nějaká nová mapa. Jako už by se nám docela hodila. Ale, dámy a pánové, tajemné jezero máme to zamčeno, random. Máme také, ale nám se otevřelo milé údolí.
Takže tady to jezero, tady já ještě musím jednou prohlédnout všechno, protože ale mě teda, sice mě to nasralo, tady tohle smrt, a ok, jako, je to nepříjemné, ale prožití, není v alfa verzi, jo, to víme. Ale my, nám se v sandboxu, nevím teda jestli ve všem teda jako tady v tomhle, v těch všech smrtkách se nám otevřelo, pobřežní se nic mi nemůže, ale nám se otevřelo random, takže to si vyptávám asi na něco tady z těch třech, ale nám to otevřelo milé údolí. To je asi nějaký odehraný čas, nebo nevím za co. A takže my si dáme teďka stopaře, teda cestovatele. A my si teďka rozhodně proskoumeme novou mapu, budeme začít proskoumat. A to bude naše milé údolí. Milé údolí, dámy a pánové. To mě teda hodně zajímá, jaký to bude milý údolí. Nejbrž už to konečně nebude to naše tajemné jezero. Které má z půlu, no ne, 9 celých dílů, to prostě nebylo, už jsem ho měl lost. A co se přijde a umírá je sama otázka. Margaret. Bla bla bla. Tak dámy a pánové, a my jsme někde, kde jsme ještě nikdy nebyli. Ale nejsme u tajemného jezera. My jsme prostě u toho skurveného, zmrtského tajemného jezera a jsme někde, kde jsme ještě nebyli. A hned tu nalezáme mrtvolu. Což je teda super. No jako není to úplně super, ale jako chápete mě. Ale to, což je super, tak už prostě zase máme plno různých nových věcí, ale nám zůstal 30-kilový batoh. Což je super, což je hodně zajímavé. Nebo spíš, jestli nám ho dali jako, nevím. Munice do pušky. Super, máme rámě pánové konečně munici do pušky. Zase teda máme munici do pušky, ale pořád nemáme tu pušku. Což je teda hodně jakože na hovno, ale jako tak... Jo, máme to, nemáme to. Co my teď máme na sobě? My teď na sobě máme péřovou vestu. Tady je nějaké svetr nebo co to je, ale co je lepší teď, 0,7, 0,4, 0,8, 0,4, tak asi tady hezká bunda. OK, jsme na nové mapě, můžeme prozkoumávat nové obydlí, nové místa, což si myslím, že je úplně super, no a my se pouštíme do naší kapitoly z naší hry The Long Dark. A uvidíme, co zde nalezeme. Nicméně čekal jsem možná, že jako... Že tahle série možná už ukončíme, jako jak skončíme na té mapě. Ale když vidím, dámy a pánové, že se nám otevřela nová mapa, tak mě to opět nastartovalo. A pouštíme se tady do nové mapy. Do nového prozkoumávání, možná nových smrtí, a nevím čeho všeho. Budu se teda snažit co nejméně smrtí, kurva. No, vypadá tak, kdyby se mu něco stalo. Takový malý skok a hned by ho to zabilo, to snad ne. Ale máme tu, teda nové, máme tu konečně nového co prozkoumávat, což si myslím, že je úplně nice, úplně super. A už nejsme pořád v těch starých zašlých kolejích toho zamrzlého jezera, no ale jsme tady v tajemném údolí, které opravdu možná bude tajemné. Nebo nebude? No, uvidíme. Nicméně tady už vidím teda zase nějakou silnici nebo něco, po čem se dá si tady chodit. A tam už vidím zase něco zajímavého někde tam dáli. A tam se hnedka budu chtít vydat. Nejbrž mě to zajímá, co se tam najde nebo co se tam najde. Tak já tady vylezu trošku, pomalu tady hlavně vylezu. A zajímavé, co tam najde. Jednu budovu vidím, dámy a pánové. Ne, to není budova, to je myslím most tam vzadu. Vlastně, to byl asi most. Jednu věc, kterou vidím, tak vidím tady. A to je, dámy a pánové, zase most. Zajímavý most, který mě hodně zajímá. Ale most rozjímání. Tohle je taky otázka. Jelikož jsme zase tady našli most rozjímání a nevím, co v tom mostu rozjímání teda zajímavého najdu. A nebo co nenajdu. Zde se nachází zase tam nějaké obydlí, tam se tady určitě chci podívat. A tady máme zase teda zasypaný auto. A nevím, co se v tom autě najde. Takže... Nevím, dámy a pánové. Tam máme nějaký seník, možná tam mají traktor. A tady máme zase opuštěné auto. Už to vypadalo tak podobně, jako to jsem našel minule, takže já si myslím, že to má jako jenom jinou část, ale našli jsme nové auto. A v autě, jak to tak vypadá, je úplná, ale úplná hovna. Takže my z auta vylezeme. No a kam asi teďka půjdeme, jasné. Omrknout stodolu, nebo barák, nebo co to tam je. A omrknout zase seníky, a to všechno. Na první pohled se vám přijde, myslím, že to zdá, jako kdyby to bylo úplně stejné jako prostředí, jako kde jsme byli teďka u toho statkářova baráku, domů, nebo co to bylo, protože s tím statkářem. Ale není to to stejné. Protože zde máme úplně co jiného, mám tam dokonce jiné vozidlo, což je super, což je nice. No a zemědělská stavba v milém údolí, dokonce se to i nazývá jinak.
Což je super. Tak, ale jak vidíme, tak nic extra tady nevidím. Když je palivo rozsvítilný, což se určitě hodí, když je zima, když je teplo, nebo když je něco. A zde máme sekeru. Dáme, právě máme sekeru. Sekeru, kurva, doufám, že si můžu jít do ruky, to bych úplně bál. Vzít sekerku do ruky. Úkony. Zpracovat, ne, opravit, ne. Ani jedno, ani jedno, ani jedno. Kouknu, jestli můžu něco hřít. Jako já nemůžu nic vzít, nebo jako to nějako rozdáme, ale to je nespravedlivé, to mě říkáte, že nemůžu nic vzít do ruky. Má jednoduchá sekýrka dobrá, na štípaní řeva nouzové se dá použít i na odsekávání masa. No vidíte, že ona je jenom malá, to je nepříjemné, což je úplně škoda, že je jenom malá. Ale zde vidím nějaký barák, který zde zhynul, který zde zhořel. Nebo spíš by to bylo nějaké malé, něco malého, ale to malé už je jaksi nefunkční. To malé už mě to zapálilo. Kurva, co to je? Mám echo, tak píča, to vím, to ti věřím, kámo. Zde štěstí nenajdeme. A štěstí teda si budeme hledat tohle baráku. Asi ho teda toho štěstí tam pro naše vytoužené štěstí najdeme. Super, našli jsme tu traktor. Traktor Zetor. A je to super, jsme v traktoru. Máme tu kus látky, pomerančovou limonádu a čokoládovou tyčinku. No, to vypadá pěkně, ne? Opět teda samozřejmě asi s tím nikam nepojedeme, ale to nevadí. A já samozřejmě teď zavítám do tohoto baráku, nevím, jestli traku, že tam půjde jít všudy. OK, jde tam jít jenom dveřmi, nemůžeme teda jít jinými hlavnou místností. A my se teď nacházíme ve Storole. Ale ke všemu neštěstí, my u sebe nemáme petrolejku. To je smutné, to je hodně smutné, a což je škoda. Že u sebe nemáme petrolejovou lampu, která by se nám teda hodila jako svině. Ale ohniště v sudu, to nevím, jestli nám k čemu bude, ale máme tu kapota, dámy a pánové, můžeme otevřít kapotu. To jsem nikdy nevěděl, ale právě, že můžu otevřít tu a utechout kapotu. Nebo se si to asi nevším, nevím. OK, máme tu kapotu, což je super. A koukneme, nahlídeme do auta. Nevím, co, jestli nějaké štěstí nalezneme v autě. Rádio. Rádio nic. Přihrádka. Pomerančová mrtka. A to je všechno. Zase to je čokoláda, jo, máme čokoládu. Máme pár čokoládu. Ale nic jiného tady nenacházím. Což je škoda. To je naprostá škoda, ale nedá se nic dělat, prostě jedinou jsme to nenašli. A máme tu schody. Schody vedou si někam nahoru. A zde, jak vidíme, je něco, kde se dalo pracovní stůl, no jasný, tak si to dolá, že jo, co chcete jiného, musí to být nějaký pomk, kde by se dalo něco udělat. A máme tu šuplíky. A v šuplíkách mě zajímá teda, co bude. Jestli mi teda něco bude. Základní nářadí, super. A je to prázdné. Máme tu další šuplík, nevím, jestli něco najdeme, kovové harampádí, lepenkové zápalky, to je všechno, co tu máme. My tu máme ještě hroznovou sodu, to je všechno, asi jo. Vypadá to, že by tady toho bylo nějaké více, já nevím, my tu ještě tady máme nějaké ty skřínky, do kterých teda samozřejmě nahlídnu, či mě zajímá, co v nich je. A ještě jedna je tu skřínka a v ní není zase nic. Kovová schránka, tak ještě ta je na prohledání, to je dobrý. Obyčejné rukavice. A to je všechno. Zvěně já tu hrozně blbě vidím, takže možná důvod. Proč? Důvod toto asi bude jednoznačný, proč tohle? No to máte jedno, já sám nevím teďka, co jsem chtěl říct. Já kouknu do kapoty a nemůžu s tím kovovým náhradním něco udělat. Já se na to podívám. Co s tím kovovým náhradním můžu udělat za úkony. Ale jak vidím, tak s tím kovovým náhradním vlastně nemůžu udělat moc úkonů vůbec. Což je teda obrovská škoda, ale to se dá dělat. Prostě nemůžu. Nic s tím víc nenadělám. Pokud jestli můžu otevřít tyhle velké dveře, tady odtuď, nemůžu otevřít tyhle velké dveře, což je obrovská škoda. Zde už asi nic extrémně se nenachází, jak to tak vypadá, je to škoda. Ale co se dá dělat? Jo, ještě tu máme šuplík teda, OK, není to úplný konec, sušené hovězí, to je na kvíči. Ještě máme jeden šuplík, který samozřejmě prohledám, a tady máme obvaz, a
A to je všechno. A to není dobrý. Tak. Já si půjdu ven, protože tady to nemá pro nás cenu. Nebo jakože, vlastně má to pro nás cenu. Novinový papír. Kvalitní nářadí, dokud mi chci říct, že to jsme našli. Kvalitní nářadí v dobré kvalitní výrobě nebo opravování. Základní nářadí v výrobě nebo opravování. Máme kvalitní nářadí. Wow, tak to je zajímavé, to je super úplně najít kvalitní nářadí, co se nám hodí. Už nemáme jen to obyčejné, nevím, jestli kvalitním nářadím teda opravíme auto a tak, aby bylo pojízdné. To asi tadyhle hra nemá vůbec pojízdnost, že jako nějak zabudovanou. Asi nemá. Nemýlím se. Tak. Já ještě nahlédnu, ne, turista jde ven, jo? Jo, tady jsou ty dveře. Nahlédnu ven a já koukám na čas. To bude to i zakončení našeho 9. dílu ze hry Long Dark. Nikdy jsme teda bohužel objevili novou mapu, co jsem určitě moc chtěl, ale objevil jsem. Tak, já zalezu zpátky dovnitř. A my příště budeme pokračovat v této stodole, no a u dalšího dílu The Long Dark, takže doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud ano, zanechte like, nebo pokud ještě máte v odběr, tak si mě můžete určitě přidat do videa. A pokud máte nějakou otázku, nezapomeňte se zmínit dolů do komentářů. Nicméně, já bych s vámi rozloučil, uvidíme se u dalšího videa, mějte se pěkně a čau. To the world.